Vůbec nedokážu zdůraznit, jak významný je tento vůz. Bude znamenat revoluci mezi rodinnými hatchbacky. Je jako vybuchující bomba. Nová Honda Civic. Ale než vám ji ukážu, zapomeňte na všechno, co vám slova Honda Civic připomínají. Když se podíváte na ty starší, vidíte hlavně rezervovaný design. Docela dobře pomohl vytvořit nejúspěšnější model Hondy všech dob s více než 15 miliony vyrobenými kusy, ale nemůžete si nevybavit i staromódní penzisty a popojíždějící nákupní vozíky. Nová Honda Civic by klidně mohla pocházet i z 25. století, vypadá jako koncepční vůz. Kličky zadních dveří ukryly přímo do zadních sloupků, takže vůz vypadá jako malé kupé pro mládež. Vzadu má dva trojúhelníkové výfuky, které vypadají jako, no nevím, snad trysky na zadním konci vesmírné lodi a přední reflektory tvoří jediné velké kusy skla. Honda vyrazila kupředu a povídá se, že konkurence všichni ostatní designéři a výrobci by se měli vrátit k rýsovacím prknům, protože vedle tohohle vypadají jejich současné návrhy jako 100 let staré. Ve srovnání se starou Hondou Civic je nová mnohem nižší a má širší podvozek, takže může ostřeji do zatáček. Rozhodně působí mnohem tuším dojmem. Není to typ auta pro důchodce, když začnete trochu kličkovat, tak vůz svižně reaguje. Je to auto pro mladé lidi. Včera jsem celý den jezdil s benzínovým motorem 1.8, který má stejný výkon jako tento 2.2 litrový diesel CDTI, asi 140 koní. Diesel je ale mnohem příjemnější, protože má větší moment a benzínový model se mi možná nelíbil i proto, že měl robotickou spojku a páčkové řazení. A musím říct, že auto řadilo neustále, jako by se nemohlo rozhodnout, na kterou rychlost má jet. Všechny modely jsou ale standardně dodávané se 6-stupňovou manuální převodovkou, která je podle mě fantastická, jistá a přesná, taková, jaká by měla být. Takže se netrapme s technologií, jen pro ní samotnou manuální převodovka a dieselový motor, to je zkrátka to pravé. Ceny začínají kolem 12,5 tisíce liber a diesel, který se nám líbí, začíná od 15 tisíc. Z 0 na 100 za 8,6 a má slušnou maximální rychlost 200 km v hodině. Co je však důležité a opravdu dobré, spotřeba 5,2 na 100. Nová Honda Civic se také podstatně liší od Fordu Focus i Vauxhallu Astor a jim podobných. Tomu výrobce věnoval velkou pozornost. Není to auto stavěné na danou cenu. Provedení je velice dobré, odpovídá BMW série 1 a Volkswagen Golf. Všechno je dobře hmatatelné. Když uchopíte tenhle knoflík, má jakoby gumový povrch. Podobá se takovým těm drahým spínačům světel, které vypadají, jakoby za nimi bylo ukryto něco složitého. Je to slušný krok kupředu. Máte pocit, jako že jste v luxusním autě, i když to je jen střed své třídy. Důvodem je důraz na detailní provedení. Jedna z opravdu výjimečných věcí, kterou v novém Civicu dostanete, je hlasové ovládání. Stačí jen stisknout tohle malé tlačítko a pak už můžete automobilu říct, co chcete. Můžete požádat prakticky o cokoliv, takže to vyzkoušíme. Kolik je hodin? 9:28. Vidíte? Zkusíme něco jiného. Jak daleko je cíl cesty? Do cíle zbývá asi 57 kilometrů. To by tak mohlo být. Najdi nejbližší hospodu. A hospoda King's Head? Vyberte číslo požadované kategorie hospod a bude nalezena nejbližší z nich. My máme kategorie hospod, no to je fantastické. Líbí se ti pátý stupeň? Rádio 954 AM střední vlny. Myslíš, že bych si měl pustit rádio? Ano, ale líbí se ti pátý stupeň? Rádio 954 AM střední vlny. Civic o nás možná nikdy neslyšel, ale já mu to odpustím, protože má odkládací přihrádku s chlazením, kam se vejde celá ruka. Auto toho zná spoustu o hospodách a vzadu se dá dokonce projít. Ideální pro převážení malých stromků. A má zadní sedadla, která se dají sklopit jediným pohybem zápěstí. Zvenku je tvrzená barva, která by měla být odolnější proti poškrábání. Ploché stěrače, které nehvízdají ve větru.
a znak, který je 2 cm hluboko, takže při nárazu chodec nebude označkován velkým H. Panoramatická střecha a varovné zařízení, které upozorňuje, že děti si odepnuli bezpečnostní pásy, a také moje nová hračka. Na jedné straně se světýlka rozsvěcují podle otáček, na druhé straně jich svítí tím víc, čím ekonomičtěji jedete. Je to jako mít po jedné straně ďábla a po druhé straně anděla. Pořád se perete se svými pocity. Nový Civic je určitě jedna z nejpěknějších novinek a s dieslem a manuální převodovkou bych jej neváhal doporučit komukoliv. Vede si velice dobře v hodnocení Tire Power pro příští rok. Zajdu hodně daleko a řeknu, že to je nejmodernější a nejpěknější hatchback, jaký v současnosti můžete koupit.